Takže ahoj, já vás vítám u dalšího videa a my půjdeme do našeho Tropicraftu, v kterém dneska máme plán. Plán takový, že půjdeme do normálního světa zkusit najít nějaký redstone a zkusit doplnit zásobu diamantů. Já si teď tady udělám pořádek inventáři. Do normálního světa půjdeme proto, protože tady nemáme vyrostlou teď vůbec cukrovou třtinu a nic. A já do příštího dílu tady ty česky srovnám a přesunu všechny dolů. Ale to až moment, teď jsem nemohu vás, tak se musím dát tohle. Uděláme v příštím díle, takže dneska se prostě podíváme do toho normálního světa. Doufám, že teda... No. A vezmeme si sebou určitě nějaký ryby. Musíme pospíchat, protože to je tam možná otáčet. Jo. Dobře. Teď si máme 27 ryb, torče, jaký dřevo pro jistotu se máme. Tady někde to si vůbec. Tady je podle. A co ještě potřebujeme? Ano, a ještě udělám to, protože prostě musím si tady něco takhle odendám. Protože já si takhle snídám tohleto diamant, protože se o to bojím, že budeme k bedroku pro ty diamanty, že jo, a tam bývá láva, takže si máme nehořlavý oblečení, určitě. Čepici si radši budou. Jestli máme z čeho? Tady, výborně. Protože když tam pak spadnem do lávy, což jen vím, že já tam prostě spadnu. Můžete počítat, tak prostě neskoříme a bude všechno v pořádku. Tak jo. Jdeme, já už jsem to zkoušel se tam dostat do toho normálního světa, jestli tam ten port bude normálně fungovat. Máme všechno. Ještě se podíváme. Tady jsme vlastně stavěli tu střechu. Dobrý. Já jsem nevím, co jsme tady. Ty je pořád prší, doufám, že tam nebude pršet. Já už jsem ten portál zkoušel, jestli funguje, mělo by nám to bez problémů. Co? V tom normálním světě budeme jenom jeden díl, zkusíme prostě si něco najít, nějaký redstone, který v normálním, já mám nějak mám FPS, který v normálním prostě tom tropickém světě najít nemůžeme. Jo a já tu mám připravenou tu bodku port, kterou vlastně tady když se potom bude vracet, tak uvidíme ten port. A co jsem vám ještě chtěl říct, jo, teď když máme to nehořlavý, tak můžeme klidně kopat klidně i pod sebe. A já jsem vám chtěl říct, že teď dlouho nenatáčím prostě videa, teda natáčím videa, ale nezveřejňuji je tak často, jako jsem zveřejňoval víc dřív. Protože se mi podělal nějak úplně internet a prostě ty videa mi nejdou moc zveřejňovat. Prostě jako jdou mi zveřejňovat, ale je to hrozně pomalý. Takže z toho důvodu prostě ty videa teď tolik nebyly, ale budu se snažit, samozřejmě pořád nahrávám, ale nebude to v takém rozsahu, jako to bylo dřív. Tropicraft budeme točit asi někdy do konce září, potom jak jsem slíbil, bude to. Multiplayer s nějakýma zase kámošima, v podstatě byste tam mohli být i vy, jste třeba napsat na Skype, potom spolu třeba trochu pokecám, jak vidím s vámi budu točit, protože mě baví točit s lidma, budu rád, když nás na tom multiplayer bude co nejvíc, tak byste tam neměli, protože to bude přes fakádu. Já teda mám už připravený server, na kterém se bude normálně hrát, jsou tam prostě asi 50 pluginů. A bude tam možnost si koupit VIPko a tak. A výborně, redstone. Ale ten server prostě budu zveřejňovat, až bude úplně hotový. Co by mělo být už za prostředě v podstatě, až budu zveřejňovat tohle video, tak už nejspíš. Natočím Bedrock? Ne, nenatočím Bedrock, natočím potom pozvánku na ten server, jestli se k nám mohli přidat, tak. Takže kde vám ukážu různý příkazy a tak, ale toho redstone mám pořád málo, takže prostě
A to, tak jsem chtěl říct, že ten server teda bude pozvánka natočená, až bude natočená pozvánka, tak samozřejmě zveřejním IP adresu, všechno bude takhle. A my teda pokračujeme zatím v Tropicraftu, po Tropicraftu budeme točit možná nějaký další mod, nebo normální Minecraft, prostě uvidíme. Můžete mi napsat do komentů třeba, co byste chtěli točit, můžeme točit klidně i jinou hru než Minecraft, ale mi ten Minecraft přijde dobrý na natáčení, takže bych ho zatím točil. Ale pokud byste samozřejmě chtěli nějakou hru jenom pro pobavení, tak můžeme pár dílů klidně dát, to není problém. Uvidíme. Tak co byste chtěli, co byste chtěli, tak můžete napsat do komentářů. Co byste chtěli, abych redstone, bezva. Tady ho teda bylo vážně. Nevadí. Jo, tady je ještě, bezva. Tak jo, kolik ho máme? 33, to už je docela dost. Jestli bych, abychom si mohli udělat u nás v baráku prostě nějaký redstone bodek. Teda ne, já nejsem moc obvodář, jako mám redstone rád, ale že bych to nějak uměl, to ne. Udělám si nějaký jednoduchý věci prostě. Nevím, udělám si třeba automatickou farmu na tu zubovou třtinu a tak. Teda v normálním světě teda strávíme jenom dnešní díl, samozřejmě, že tu nebudeme. Potom zase v tropickém světě prostě uděláme nějaký výpravy. Tady jsme opravdu jenom jeden díl. To nějak moc vadilo, tak se na to koukat nemusíte, ale jsem se prostě ten redstone tam chtěl, tak jsem se rozhodl, že se že se sem podíváme v jednom díle prostě do toho světa normálního a zkusíme najít třeba nějaký dia, na který jsme teda zatím nenarazili. Ale to nevadí, hlavně vlastně ten redstone, protože dia ještě nějaký máme, tak se sem můžeme ještě někdy, dejme tomu i vrátit, ale hele, redstone bezva, dobrý, to zase tak bezva není. No tak redstone už máme dost, ale když už jsme tu dnešním díle, tak už to tady dotěžíme ten díl. Potom se tak ke konci jenom vrátíme, uložíme. A já si do příštího dílu udělám pořádek v čestkách, já půjdu možná dál. Čestky přesunu do té dolní místnosti a všechno to tam rozstřídím. Když to máme pořádek, to udělám samozřejmě v offscreen. Tím vás už vážně zatěžovat nebudu, jinak takhle to kopání, to vím, že taky není žádná zábava. Ale já nemám rád, když prostě láva, nevěděl, proč si to oblečení beru, že jo? No to není dobrý nápad to zadělávat dřevem, ale lepšího jsem po ruce zrovna neměl. Že nemám rád, když se těží prostě v offscreenu, že potom, když máte štěstí a najdete toho hodně, tak lidi mají... Kurně, tady to začíná být hodně. Tak lidi mají keci prostě, že jste si to načítovali, takže prostě já radši všechno točím. Když už točím nějaký svět, tak ho prostě točím všechno, co tam dělám, až na třeba nějaký to rozstřiďování věcí, což udělám v příštím díle. Je, lába. My se jí zase tak bát nemusíme, jsme nahořelaví, ale... Jo. Prostě... Takže rozstřídím věci. Tak, já jsem se do toho pěkně zamotal. Počkej, zdálo se mi to, nebo jsem tady někde viděl dia? Se mi zdálo, ne? Už mám vidiny, ty z těch diamantů. Třeba něco najít, nemáme čas. Chci být dnešním díl najít nějaký dia, halo. Dia. Ne, tyjo. Protože máme ten redstone 55. No, bez vám. Redstone, výborně. Ale my chceme tu 4 a redstone už máme docela dost. Teď, že bychom se už vrátili. Dia. Bezva. Pokud
vykopáme. Aby tam nebyla někde schovaná láva. Tyjo, a hodně jich je. Ty lezou v nich. Tak jo. Oh. Tak my máme dneska dokonce i štěstí. No bez vám. Krásně, kolik jich je? 5. Dobře, jdeme dál. Železo se samozřejmě vytěžíme, to se potom bude hodit. Železo se hodí v disky. A jdeme dál. Ale my se vážně vrátíme asi. Já si myslím, že s Wolfgangem jsem zatím spokojený a můžeme ještě něco stihnout v normálním světě. Což jsem vážně nečekal, že budeme tak rychlí, vidíte. Redstone, tyjo, je ho tady hodně, vážně. Redstone umí mít vážně dost. Tak. Kdyby náhodou tam něco bylo a půjdeme nahoru. Tak jo, bez vám, měli jsme štěstí. Já si myslím, že úžasný štěstí. Že jsme prostě našli, co jsme potřebovali. Kdy já bych to jak měl. Chodba. Aha, já jsem se prokopal do vlastní chodby. Bez vám. Co jsi říkal, kdo by tady kopal, ty jo. Jdeme. Teď tam budeme mít láva. Víte co, kaž tam na uhlí, to si můžeme potom takže v tropiku, jdeme dál. Už nám dojde za chvíli náš diamantový krumpáč. Slyším slima náhodou. Se zdá, že slabě slyším slima. A jo. Fakt, že jo, slyším slima. Tak proč ne slima, když sice můžeme získat schobotnic. Ale já jsem samozřejmě sticky písty chtěl. Kde seš? Slyšíte ho taky? Podle toho, na kolik mám zvuk, když je. Music sound 6, to jste měli slyšet. Kde seš? Zabijeme ještě slime a půjdeme asi nahoru. Redstone, tyjo, redstone všude hodně. Jestli to seklo. A ten zvuk toho sláma je... Slima. Sláma, ty vole. Je čím dál víc silnější, tady už někde musí být. Bug. Kde seš? Už je blízko. Teď už někde musíme. Gold. Ty prdio, kde je? To hodně silný. Už tady někde musí být. Tyjo, kde skáče? To je zlej slimík, zkusím jít ještě nahoru. Bláho, kde je?
asi nič. To je jedno, tak kašleme na slajma. Já ho nemůžu prostě najít. Až tu mě ty zvuky. To je jedno, my si slime bully můžeme. Nebo ne. Já ho najdu. Tak asi ho najdu. Dobře, tak nic. Tak slime si najdeme svobodně, že jo. Jdeme nahoru, vracíme se do Tropicalu. Docela bohatým lovkem si myslím za takovou chvilku 5 dia. Určitě přes 100 redstone. Není vůbec nic špatného. Už budeme za chvíli nahoře. Aspoň doufám. Nahoru, nahoru. Tak jo, my se vrátíme do tropického světa, sklidíme to, co nám tam zatím vyrostlo. A zkusíme zase postavit něco na baráku, dneska už na výpravu nepůjdeme, na výpravu se můžete asi těšit v příštím díle. A tak, takže my tam teď vylezeme někdy. Nahoře v nějaký džungli. Jo, vidím na minimapce, že ten port je hodně blízko, takže to jsme... Je. A normální skeleton, to jsme dlouho neviděli. Jsme zvyklí na havajský blbečky, jo. Jo. Zombíka jsme taky dlouho neviděli. A co je tady ještě? Enderman dokonce. Oh, ale tady to je prostý docela. Musím probudit zrovna varna. Musím probudit byla. Díkáme. Hop, hop. Do portu. Creeper. Skoro, že není havajskej. Doufám, že se za mnou ty creepři naskočí do toho portu. Tak doufám. A my jsme se tu nechali dát kvalitní není kašlem. Počkej, se zachraňujeme a jdeme s bohatým úlovkem do tropického světa. Takže výborně. To bysme měli. Sek. Seká se to. Tyjo, FPSka, ale jdu úplně do háje. Dobře, tak jo, jsme tady. Mně se vůbec nějak načetli čanky, nevím proč. To je jedno. A naše akvárko, ukážeme, podíváme se, jak se rybičky mají. Jsou samý ty klauni, nebo jak se jmenuje. Tyjo, 300 redstone. Já to do příště teda rozstřídím, jak to máme. Prostě v pohodě, všechno rozstřízený. Tak jo. Na to zatím kašlem další česku dělat nebudeme, protože já teď potom na díle v screenu všechno rozstřídím. A já tady sklidím, ale ono to nevyrostlo, když jsme byli pryč. Ono to nevyrostlo, takže nic nesklidím. Takže se najím. Takže se najím a nevím, co budeme dělat. Tak jo, tak proč se nepodívat někam, že jo, když ještě tam takhle z dílu zbyde, ještě máme třeba klidně, já nevím, klidně 10 minut můžeme ještě točit. Takže já se tedy dám home. Home. A my teda půjdeme. Nevím kam, prostě někam půjdeme, prostě půjdeme tam, kam se nám bude chtít. A pokusíme se v tropickém světě něco najít, smívá se nám, což vůbec není jako špatný, protože já budu rád za to, za nějaký levely případně. Když prostě budeme to,
muset bojovat s nestvůrama, tady není ta noc zas tak drastická, že bysme se jako museli bát, že bysme to nemuseli přežít, ale mohli jsme si vzít to diamantový brnění, pro který se ještě rychle zaběhneme. Je ztráta času tohle. Já jsem hawajský blbeček, výborně už se spawnou. My půjdeme teda za tmy, úmyslně, protože chceme potkat creepera, že jo. Do komentářů jsem psal, jestli vám ho neukážu v kreativu, tak potom, kdybychom ho do konce tropicraftu toho creepera nenašli, tak na konci vám klidně creepera ukážu v kreativu. Ale zatím se ho pokusíme najít normálně. A já si tady vemu tady diamantový ty. Když já chci jedna, dva, trojku, ty já. Už se těším, jestli ten mod updatenou, ale já si myslím, že až ho updatenou, tak my už ho nebudeme ani hrát, takže to dohrajeme, já jsem už na 1.2.5. Ale ono to nevadí, já to mám prostě uložený v počítači. Jinak už od minulýho dílu si můžete... Jo, a já bych si ještě vzal tu pistoli, kde je? Jo, já mám pistole a nějaký náboje. Co? Budou? Co mě jde? A od minulýho dílu si můžete stáhnout vlastně moji tečku, což je tečka Minecraft, co jsem říkal minulý díl, a i save. Všechno je pod popiskem videa. A můžete v podstatě mi pomoct na něco najít, když mi pak dáte souřadky, tak můžu klidně něco najít podle souřadek, jako nebráním se tomu, že mi s tím můžete takhle pomoct. Kdyby někdo měl zájem, tak si to stáhněte a zkuste na té mapě něco najít. A teda půjdu. Nějaký směr, který jsme ještě nechytli, který jsme ještě nešli. Tam tím směrem jsme šli už mocká, tímhle taky. A já si myslím, že bychom měli jít asi takhle, v té džungle. A tohle bude jenom vážně krátký, protože za chvíli už musíme stejně končit video. Asi příště se ještě někam vydáme, ale taky budeme dostavovat tu střechu. Já bych možná zůstal na té výpravě, ale já musím domů se vrátit na konci, protože tam chci srovnat ty čestky, že jo. Takže, jungle. No tak půjdeme v džungle, no. Proč ne, že jo. Tam je strom, bude obsypaný pomerančema. Ale doufejme, že něco najdeme. No, za takovouhle chvíli pochybuju, ale... Tyjo, to je stromu. Tak koukám, jestli by tu ještě někde nebyl jeden ten velký. Protože v tamtom jsme teda moc bohatý úlověk neměli. Tak bych klidně ještě jeden našel. Lávajský blbeček. Ten méně nebezpečnější než ty normální skeletony, jako daleko méně, protože... Žába? Ne, protože žába ne. Protože ty neumějí střílet, že jo. Takže... Jsou vlastně pro nás, nejsou skoro hrozba, když jsme byli v tom normálním světě. Tam když po vás stříleli, tak je to o něco těžší. Je tady ten strom? To je on, není? Ne, není. Není. Už mám zase vidiny. To nikdy není dobrý. Máme teď, myslím, že 13 diamantů, spousta redstoneu, tak určitě zkusíme i něco udělat z redstoneu, protože jsem ještě nikdy nic ve videích z redstoneu nedělal, ale jak víte, možná někdo ví z Goťák a spol, kdo to sledoval, tak to mělo sice málo dílu, pak jsme s tím skončili, protože po prázdninách všichni byli pryč. Teď zase začneme, ale novou sérii nebudeme pokračovat v tamtý, protože už to nikdo nepamatuje, prostě pojedeme zase od jedničky. Tak tam jsou nějaký redstoney dělali, ale já to prostě moc neumím, takže se to chci určitě s tím redstoneem naučit. A budu to zkoušet. Udělat nějaký věci prostě, protože s tím jdou fakt udělat hodně pěkný věci. Když to potom umíte, tak si v podstatě můžete vymyslet, co chcete. Prostě je to dobrý. A tady jsme fakt ještě nebyli tímhle směrem. Když tak budeme teda pokračovat v dalším díle.
protože se nám pomalu blíží konec, jelikož teď mám problém s tím nahráváním, tak ty videa ani nechci zase tak prodlužovat. Normálně bych ještě třeba 10 minut klidně šel, ale... Takhle prostě, já jedno video klidně jsem schopný teď nahrávat 2 dny, takže to není žádná sranda. Aspoň jsme něco naexpili trošku. Ale havajský blbeček. Bezva. Ue. Tlak. Zabijeme, tak spíš se vždycky hodí. Já se podívám jenom na mapu, jestli něco neuvidím, něco zajímavého. A zase, že nic neuvidím, každopádně tenhle směr se mi líbí. Cože? Počkejte. Jako... Tohle je normální skeleton? Co tu kurňa dělá normální skeleton? Že se tu mohli spawnovat i normální moby? Tak to je zvláštní. Každopádně... My si tady zabijeme ty krávy, protože potom myslím, že na nějaký kraftění něčeho se určitě hoděj. Já se podívám do příštího dílu na wiki, kde jsme se vykraftili třeba nějaký braille a ploutve. Myslím, že se to nevím z čeho dělá. A vajíčko dokonce. Tak to jo, to si zkusíme vypěstovat slepici. Třeba mít štěstí, tak nám padne. Slepice. Vajíčko určitě je dobrá zpráva. A já nic na mapce nevidím, takže my se vrátíme domů. V tom je ale meduzi, ještě si zabijeme, protože slime boli chceme, že jo. To se nám nepovedlo najít toho slima. Máš slime bol? Tamhle. Pojď pro ně. Mám je? Ne, nemám je. Proč? Plný invent. Bezva. Mám je? Tady ještě jedna mě hitovala někde. Kde seš? Dých je víc dokonce. Takže zabijeme všechny. Tam byly se kde? Tady je jeden. Dva. A ještě tady je jedna meduza. To nám dokonce krásně vyplave na břeh, takže si v pohodě. Jsme si sebrali teď 4 sramboly. Ne sramboly, ale slimeboly. Ježiši, vás tady teda je, havajský blbečko je útočí, ano. A... Jo, XP, výborně. Tyjo, vezmo. Spíme se pěkně. Každopádně, ne, my už jsme překročili limit, co jsem chtěl dneska točit. Teda nepřekročili ještě asi. Ale my už skončíme, já dojdu domů už v offscreenu, protože to už nemusíte vidět, stejně noc končí, takže už mě nic nemůže potkat zajímavého. Já půjdu tamhle jenom prostě na home. A srovnám ty čestky a my se teda uvidíme příště, pokud se vám tohle video líbilo, já vám děkuju moc krát za shlídnutí, pokud se vám tohle video líbilo, dejte like nebo přihlaste se k odběru, nebo se taky můžete podívat na můj Facebook, taky lajkovat, za všechno tohle vám budu moc vděčný. A my se uvidíme, anebo si můžete teda stáhnout ten save, a my se uvidíme u dalšího videa, takže já se s vámi loučím a zatím čau.